Pane profesore, my jsme vás tady chytli v sympatické společnosti vaší rodiny a přátel, tak takhle relaxujete? Určitě vidíte krásný počasí, všude zeleno, teď se blíží podzim, to listí, tady je nádherně, tady prostě je ráj. Vy jste tady doslova vedle pohoří, to znamená v horách. Ano, tady to už jsou Benešovské vrchy, tady kousek od nás je Kněží hora, 460 metrů, takže tady jsme na horách. Jak trávíte volný čas? Jak ho rozdělujete, ten volný čas, který máte? Tak já dojíždím do Prahy za prací, ale v podstatě, když přejedu tady hranici Prahy, tak v podstatě už jsem na venkově a pak už se věnuju tady farmičce, ježdění po okolí, houbaření a všem radostem přírody. Tak na ježdění po okolí vidím, že máte pěkný stroj, slavné značky. A jak vypadá taková malá rodina kozí farmička? Je rozběhání kolem toho, protože musíte nejprve tedy mít louku, pak postavit stáje, pak musíte koupit ty zvířata, sehnat všechny papíry k tomu, ale pak už začíná jenom radosti a kozí mlíčko, sýr a všechny ty radosti kolem toho. Co to přináší třeba dětem? To je jeden z důvodů, proč jsme si to pořídili, protože manželka má ráda zvířata, vyrostla u zvířat a chtěli bychom, aby i naše dcera měla vztah ke zvířatům. A na rozdíl od některých jiných městských dětí vůbec ví, jak ta zvířata vypadají? No, abych to ani neměl vyjmenovat, co je tady všechno zvířat, těch domácích teda, pak je tady samozřejmě ještě spousta divokých zvířat, takže tady opravdu nemá nouzi o zvířata. Do zoologických zahrad nechodíme. Tak přejeme krásný den. Děkuju vám taky.